Fokus Vysočina zahájil projekt přednášek ve školách s názvem Na vlastní duši. Je zaměřený na klienty ve věku 16+. My vlastně vycházíme z nějakých statistik, že obvykle duševní onemocnění se začíná projevovat právě již v pubertě a v mladém věku. A už tam se dají pozorovat právě nějaké změny vlastně v prožívání nebo v nějakých chování těch mladých lidí. Takže je důležité, aby dostali pomoc včas, aby se právě předešlo nějakým závažným dopadům už potom toho samotného onemocnění. Sami vlastně ty školy si o tohoto podporu začaly říkat na základě naší spolupráce s nimi a stejně tak obce nás začaly upozorňovat, že vlastně u nich v regionech a v obcích se množí případy dětí, kteří se třeba závažně sebe poškozují, uvažují o sebevraždě nebo mají nějaké silné úzkosti, paniky. I vlastně třeba v psychiatrických nemocnicích nebo v odděleních pro děti v psychiatrických nemocnicích se velice zvýšilo i následkem vlastně té poslední doby, posledních 2 let a různých vlastně společenských situace, která nastala u těch dětí a mladistvých projevy duševního onemocnění. Ve školách si mohou vybrat ze 3 přednáškových modulů. Jeden se jmenuje stres, druhý je psychohygiena a třetí krize. Ty postupně takhle nabízíme školám tady v okrese Havlíčkův Brod a Pelhřimov. Při přednáškách studenti nejen poslouchají, ale mohou přispět sdílením svých problémů nebo zkušeností a na všechno se zeptat. Mně se právě strašně dobře rektoruje krize, protože krize se velice dobře uchopuje, můžeme tam promítnout psychohygienu i stres. Třeba studenti, kteří jsou ve 4. ročníku, tak můžou prožívat jak stres, tak právě krizi před nástupem maturity. Projekt Na vlastní duši má také svůj Instagram. Ty naši sledující tam můžou vidět výstupy z přednášek, fotky, nějaký zpětné vazby i od studentů a plus vlastně se jim tam snažíme nějakým způsobem je informovat o duševním zdraví, jak o něj pečovat, nějaký jako základní pojmy, co se týče duševního zdraví. Do budoucna plánujeme rozjet i podcasty na vlastní duši, které by se právě zaměřovaly na duševní zdraví jako celek, takže by tam měly být vlastně i pohledy všech lidí, kteří se duševní zdraví týká, to znamená od psychologů, psychiatrů, lidí ze zkušeností, aby jsme vlastně nějakým způsobem tím dětem přiblížili, jak si pomoct třeba sami a na koho se obrátit a co třeba pomohlo i našim klientům nebo našim pírům při cestě vlastně za zotavením.